Glad to see you're still alive. Tak. Potom, co jsme se přehoupli do nového dne, tak ještě si zrekapitulujeme trošičku, co se stalo, než nastal den 6. My jsme tady v Seisenu, tak našel Masona Bowerse, ale evidentně byl úplně mimo a absolutně netušil, o co jde, už byl asi v docela pokročilém stádiu takového toho obracení na víru Seisenu. Takže Tex se mu snažil asi v celku marně vysvětlit, že on je ten hodnej, který mu chce pomoct pryč a potřeboval po něm teda pomoct. Takže tak nějak se ho zeptal, co má po kapsách a dostali jsme 2 baseballové kartičky, což jak tušíte už z předchozích dnů budou patrně ty 2 zbývající, který otvírají další takovej ten menší safe v tom větším safeu, který jsme otvírali pomocí dalších 7 baseballových kartiček v tom plážovém domku. Každopádně Tex, po tom, co se těch kartiček zmocnil a co Bauer začal tak trošku vyvádět, že ho okradl a že je to zloděj a začal moc na sebe lákat pozornost, takže Tex se ze Seisenu zdejchnul a to, co viděl, v podstatě ho úplně nenechává klidným a on proto nemá úplně moc odborných vysvětlení, takže se zastavil na North Hill Clinic za starou známou doktorkou a začal nám tedy další den a podíváme se, jestli on nám dokáže dát nějaké odpovědi na to, co by se mohlo s Bowersem dít. Yeah, I'm sure you are, since I haven't paid my first bill. So your test results came back. Have you ever been in the military or undergone any behavioral therapies? No. Well, not that I can remember. Back around 2020, a controversial therapy was developed, initially to help victims of trauma. It was known as a trance-inducer. Nanites were used to target specific memories, blocking brain signals, essentially erasing the traumatic memories. The military started to use it to treat post-traumatic stress, but then they and other government agencies discovered more off-label purposes. And somehow it's ended up in my system. Whoever injected you coupled it with a verbal cue, a trance key. It's a phrase spoken to trigger a response. To restore your memory, you need an antidote serum known as a trance interrupter, and then the trance key. Tak, já jsem se dozvěděl docela závažnou věc, protože přišly testy z Texova vyšetření, z té naší první návštěvy doktorky, kdy jsme se tam v podstatě odebrali s tím, že se odehrálo to přepadení na té ulici. Tex si nepamatuje posledních 7 let a našel na svý ruce podivný vpichy. Tak teď nám doktorka v podstatě oznámila, že nebo ptala se Texe, jestli náhodou nebyl v armádě, což jako Tex nějak nic o čem by věděl. Načež teda nám vysvětlila, že v roce zhruba 2020, kdy vojáci se vrátili z války, tak se na ně aplikovala jakási látka, která v mozku zabraňovala některým částicím fungovat nebo vyvolávat vzpomínky na traumatické zážitky a dost se tadyhle ta medicína začala na návrativší se vojáky používat tak, aby neměli prostě stresové vzpomínky a tak dále, dokázali se vyrovnat s tou vojenskou službou a s tím, co vlastně v té válce viděli. Ale lék se začal docela i zneužívat, takže vláda jeho používání krátce na to zastavila. Nicméně Tex teda jako vydedukoval, že nějakým způsobem tahle látka je teď jemu koluje v žilách a doktorka mu dál oznámila, že existuje na to jakési antisérum, ale zároveň, že je ještě nějaký slovosled nebo prostě volba slov, který je potřeba po aplikování toho séra vyslovit, tak, aby ten člověk v tom mozku odblokoval ty zastavené vzpomínky a mohl si v podstatě vzpomenout na to, co dělal, nebo se mu vyvolaly vzpomínky zpátky ty, který
tím původním infikováním nebo tím vpichem toho séra na zapomnění jako neměly být z mozku dál vyvolávaný. To znamená, text to v mozku všechno má, akorát ty neurony díky tomu séru prostě nepracujou, nebo ty mozkové buňky tak, že mu tu vzpomínku nevyvolají. Takže text bude potřebovat jakýsi antisérum a pak ještě zjistit, který ten transký, což vlastně je to slovo, takže bude muset ještě zjistit, dalo se říct skoro až zaklínání, jakoby to zaklínací slovo, který by mu mělo zavolat ty vzpomínky zpátky. Well, I appreciate the info, Doc. Now, at least I know what I'm looking for. That's the bad news. But if you get the serum and your key, your recall should be strong as ever. Tak, v podstatě ano, máme najít to sérum, nebo pokud, doktorka nám říká, pokud najdeme to sérum a najdeme to správné slovo, dokážou se nám vrátit ty vzpomínky, které jsou teď úmyslně blokované. Let's check your recall, Doc. Can you answer a few questions for me? Let's just keep this professional, shall we? I don't think you could do much better. And yes, I mean that the way it sounded. I believe he runs a diner over by Telegraph Hill. I've dealt with many cases of amnesia, but nothing exactly like this. I've checked around and it's not stocked by any medical facilities. Tak, to sérum se v podstatě nikde nedá běžně sehnat. You'll need your trans key to restore your memory. And the only way you'll find it is to get it from the person who injected you with the transinducer. A v podstatě nám oznamuje to, čeho se člověk trošičku bojí, že ten, kdo nás infikoval, nebo ten, kdo nám v podstatě vpravil, dožil to sérum, aby text prostě si nepamatoval některé věci, tak ten jediný asi bude znát to správné slovo, kterým se ty vzpomínky dají zase vyvolat. I have no idea what the trans key might be, of course, but it would likely be a short, fairly unique phrase. Tak, v podstatě ani možnost nějakým způsobem vydedukovat správný klíč pro Bowerse doktorka nezná, ale že to bývá většinou velmi jednoduchý nějaký slovosled nebo nějaká fráze nebo klidně i jedno nebo dvě slova. Nicméně nevíme nic, nevíme to správné slovo ani na návrat Texovy paměti, nevíme to správné slovo ani na návrat Bowersovy paměti. Before I return to Say-San, I'll need a laser blade to cut Bowers free, the trans-interrupter serum, and its trans key. A teď úplně nevím, kde jsem přesně skončil, nicméně tak to zrekapituluju, že Tex potřebuje získat proto, aby s Bowersem mohl nějak pracovat sérum, i to slovo, a budeme to muset nějakým způsobem zjistit a hlavně Tex bude muset zjistit, kdo infikoval jeho samotného. Tady máme nějaký vzkaz na telefonu. Mr. Murphy, please tell me you have news about Mason. He's being held at a place called Say-San, which is some crazed cult where the lunatics are in charge. I'm not going to alert the police because they might dispose of Mason. I think I better handle this myself. But why would you put yourself in so much danger? Because someone's taken 7 years of my life from me and I want it back. If there's a way I can discover what happened and somehow restore my memories, I'll take that chance. Well, I hope you do get that chance. My name is Thompson Alt. I'll get back with you soon. Good luck, Mr. Murphy. Tak, tohle byl ten neznámý člověk, který na začátku, když Tex vlezl do okna Electronic Shopu, tak byl zavřený v nějaký elektrický síti a nemohl se dostat ven a byla tam jakási tajemná krajokrabička, kterou ten člověk odnesl a řekl, že se ještě ozve. A akorát nám kladl na srdce, ať najdeme Masona Bowerse, takže ten se teďko ptal, jak jsme na tom daleko s hledáním, takže Tex mu řekl, že ho našel, že je v podstatě držen v Say-Sanu, že je v jakém stavu, v jakém je, a že tedy jako policii neinformoval a že se o to zkusí postarat sám, už hlavně z toho důvodu, že jeho 7 let paměti je taky v háji a on se potřebuje prostě dozvědět co a jak, takže
to riziko podstoupí a místo policie se pokusí Tex celou tuhle záležitost vyřešit. Takže ten člověk se mu i představil, no a že se ještě ozve, takže jedeme dál. Se podívám schválně, kolik už jsme pozbírali komiksů. No, dost málo. Trošku to flákám. Zase na druhou stranu je fakt, že máme 6. den hry. Takže ještě jako určitě několik lokací je před náma. Tex ještě zcela správně poznamenal, že potřebuje i něco, čím přeřeže Bowersovi pouta. A to mě trošičku evokuje, že jsme se mohli stavit pro nějakou hezkou hračku tady do Electronic Shopu. More questions? Why you gotta keep coming back with more questions? Sorry. I don't know if this has anything to do with this trans key you're talking about, but after that 48 Pandian flew off, I circled back. I took a quick look around and saw a fresh hypo on the ground along with a few cards. I grabbed them. If you want them, just don't tell the cops I gave them to you. Zak tady něco našel po tom přepadení, když se vracel zpátky k sobě. You think we got something that expensive here? And you know you gotta have a license to carry one, right? Look, I have one of my own. I'll give it to you. But only if you swear that it squares us up. A nakonec i řezačku na pouta jsme ze Zaka dostali, přestože nám tvrdil, že to není normálně dostupný zboží a že na to musí mít člověk licenci, aby takovouhle věc měl u sebe, takže pojďme se podívat. Tohle bude ta řezačka. Tak, tohle jsou určitě ty dvě karty baseballových hráčů, které nám otevřou zbytek toho sejfu u Bowerse v tom domku. These 4 of clubs cards were found scattered all over the alleyway by Zach after the abduction. I think Bauer's trance interrupter key may be the phrase 4 of clubs. Tyhle kartičky byly poházený na místě, kde tak se přepadli na začátku a kde unesli Masona Bowerse. A text teda dedukuje, že možná, že to obnovovací slovo paměti by mohla být slovo 4 kluci, nebo 4 of clubs, nevím, jak si to přesně přeložit z té karty. No nic, vyzkoušet to můžeme. Pořád nám ale chybí sérum. Musíme tady ještě vyspovídat lidi v Chandler's Avenue, než se vypravíme s těma kartičkama. Pokusit se otevřít ten safe. Myslím si, že já tady nikdo moc odpovědi znát nebude, přesto je dobrý udělat si takovýto vyptávací kolečko. Hey Tex, how's your case progressing? Can't help you there. Protože třeba u Zaka se nám to vyplatilo se zeptat na to magické slovo, i přesto, že teoreticky Zak o tom nemůže mít ani páru. Ale většinou nám ty lidi dají třeba indici, o který ani oni sami netuší, jak moc je to důležitý pro nás a má to nějakou spojitost. Lama klub je pořád prázdnej. Netuším, jaký smysl pro nás ta lokace bude mít, jestli vůbec nějaký bude mít. Ve Snow Warehouse se asi taky nic moc nezměnilo. Půjdem si prokecnout Archieho. Hey Murph, how you doing? What can I do for you? Don't know about that. Zrovna sečtělej a moudrý Archie, který se montuje do čehokoliv, tak zrovna tohle neví. Kde sehnat to sérum? Bude asi zajímavý o tom mluvit s Clintem. Always happy to help out my best tenant. Let me think. No. To se dalo čekat.
co naše skvělá soused, lomeno sousedka. Having a detective hanging around isn't exactly great for business, Tex. I'm gonna have to start charging you. Keep this up, and I need to start charging you. No, evidentně už ho nebo jí otravujem. Za chvilku z nás bude minimálně vyžadovat poplatky za otázky, anebo nás chce rovnou žalovat. Tak co ruk? Perhaps I've been wrong about you, Murphy. What can I do to help? No. Next. Takže ruk taky nic neví. V podstatě to je asi očekávaný, tady nebude vědět nikdo. Zkusíme ještě inspektora Barnese, nebo respektive Moja. Of all the face-melting food joints in all the towns, in all the world, you walk into mine. Don't know. Myslel jsem si to. A Louis bude asi teda taky vidět prd, ale zastavíme se za ním. I think everybody's pretty happy that you're back to your old self. Except Rook. That ornery old cuss. No pleasing him, I guess. How are things going for you? Sorry. Tak se teda vydáme do toho sídla Bowerse a otevřeme si zbytek toho sejfu. Before I return to Ceysan, I'll need a laser blade to cut Bowers free, the trans-interrupter serum, and his trans key. Man, this is a nightmare. I fly back to the beach house to see if the cards Mason had on him can be used here. When I arrive, there's a familiar face waiting at the door, looking for an update. You found Mason. Is he okay? Well, physically, but mentally he's had a taste of his own medicine and it doesn't suit him. Where is he? It's a place called Ceysan, and I can't tell whether he's being held for his own protection or against his will. So, what do we do now? If we don't know why he's there, we shouldn't get the police involved, right? Yeah, these boys play for keeps. I'm afraid if we break in on him, Mason may disappear for good. You said you don't think he knows who he is. What does that mean? He's been shot up by something called the transducer. And if we don't get Mason's memory back, all three of us may be stuck at this dead end. I'm so grateful you're doing this. I don't know who else I could turn to. I still care for Mason, but we haven't been close in a long time. You seem so tough and self-reliant. Well, being a PI is a very rough business. Isn't the rough business always more exciting? Maybe when Mason is back to his normal state and out of danger. Look, I'm no hero. I'm doing this to get my memory back. But perhaps later we could talk about this. Perhaps is so full of possibilities. Is there a more intriguing or tantalizing word? Perhaps. But right now I've got to find something to help me get Mason out of Ceysan. I'll leave you to it. Good luck, Tex. I've got to go. You know how to get a hold of me if there's anything you need. Tak. Potom, co Tex dorazil v podstatě tady k tomu sídlu Masona Bowerse, tak jsme potkali opět Ariel, která z nás tak trochu páčila informace. Takže Tex jí řekl, že ho našel, akorát, že není úplně nějak moc příčetnej a že je potřeba ho nějakým způsobem dát dohromady. A že ho držejí na místě zvaným Ceysan a že zatím teda v tom policie není nějakým způsobem zainteresovaná. Ariel samozřejmě se hned snažila Texe nějakým způsobem svádět tak, aby ještě více získala jeho přízeň, aby ji informoval pak o tom, jak to s Bowersem probíhá. Což je trošku podivný, nechová se úplně tak jako vzorná manželka. Necháme se překvapit, co z toho bude, začínám mít trošičku podezření. Ale uvidíme.
This must be the trance interrupter medication. And there's only one dose. This is trance interrupter serum. The only thing that can bring back memories. And there's only dosage for one person. If I use it on Mason, maybe you can tell me where more serum is. Takže jsme našli pravděpodobně to sérum, který má odblokovat tu ztrátu paměti. Samozřejmě samotný nestačí, je potřeba ještě znát to správné slovo, který se má vyřknout. Ale to máme s sebou tu kartu, která možná bude teda fungovat. Každopádně Tex si trošku posteskl nad tím, že je to sérum jenom pro jednoho, trošku zapřemýšlel, jestli si ho třeba nešlehne sám, ale pak v podstatě řekl, že se pokusí teda dostat z té blokády ven Bowerse a že možná kápne božskou, kde třeba je těch sér ještě o něco víc, když už se teda dokázal k něčemu takovýhlemu dostat. Takže asi vzhůru zpátky do Sejsenu. How are you today? How's everything going here at the camp? 4 clubs. 4 clubs. 4 clubs, Mason. Come on, wake up. Come on, don't be deaf, dumb, and stupid. Please, Mason, wake up. So, that's it. Come on. Tex, where are we? Takže se to povedlo. 4 Clubs bylo opravdu to správné slovo a sérum zafungovalo. Vypadá to, že Mason je zpátky při sobě a neví vůbec, kde je, takže jdeme na to. Is that the trans interrupter? What have you done? You can thank me later. But you restored my memory. I'm the one who blocked it. What? Why the hell would you do that? Oh, God. Now they can find out everything I know. How could you do this? Oh, well, maybe because I want my memory back. Your friend said you're the only one who could help. My friend? Yeah, the one who came for the cryo chamber. So he has it. The cryo chamber's safe? Yes, he has it. So where do I get more serum? There was only one dose and you're safe. And what the hell's my trance key? Margaret injected you. She's the only one who could have helped you. Yeah, and she's dead. And I'm pretty sure her head was the main ingredient in that soup can of yours. Why'd you cut off her head? I didn't. It was Maldonado. I don't think I could have done it. Yeah, well, don't mince words, because it was your idea. Margaret double-crossed us. She came up with her own plan, but I think we stopped her before she could give it to the translator. Well, you don't come across as totally insane. She knew things, but she'd given up hope. However, some of us still believe. It wasn't fair of her to take those things to the grave. And I have the technology to tap what's inside her memories. Even after death. Well, I stand corrected. You are insane. You were in on it with us. We were all looking for the Tesla egg. But you're the one who found it in the wall of your apartment. I was still working from the inside, letting you all know what the translator was doing. By then, Margaret had stolen the egg and disappeared. I was afraid she switched sides, so I hired Maldonado to do surveillance on the Ritz, hoping she'd show up. Yeah, and she did. She and that big mutant came by and injected me. I caught up to her at the door of her apartment. All I wanted to do was talk, but she clutched her chest and collapsed. Dead before she hit the floor. Decapitation was the last resort. So when does the abduction come in? I called Maldonado just when the translator's henchmen arrived. Maldonado brought the cryo chamber while I created a diversion. While they were chasing me, he did the deed. Then I used the transinducer on myself. We'll rendezvous with my friend. We gotta find that egg before the translator does. All right, but let's swing by and get your wife, too, because she's been worried sick about you. My wife? I don't have a wife. Very good, Tex. You continually impress. The cryo chamber. It holds your answers. Don't let him find it.
Welcome back, Tex. You certainly have a gift for making things interesting. Yeah, it's a gift that just keeps on giving. I assume you have no idea who we are. Let me just save some time here. I have no memory of you or anything else since this bastard here shot me and my girlfriend 7 years ago. Yes. Margaret made sure of that, didn't she? Willing to die just to keep you out of the equation, undermining me at every turn, right up until the end. I need to know one thing. Did you kill Chelsea? You could say that. Don't move. It's a long story, Tex. Maybe some other time. Just tell me what happened to Chelsea. Dalton, would you please answer Tex's question? My pleasure. We'd stolen your speeder, of course. After I sedated you and Chelsea, you were taken to a place where we could search your memories for leads to Margaret Leonard's whereabouts. When that failed, I staged Chelsea's death, attempting to draw Leonard out of hiding. We left identifiable DNA inside your burned-out speeder. Which, incidentally, was uninsured. Leonard didn't fall for it, unfortunately. Eventually, we let Chelsea go, and I never saw her again. This was all before I returned. I've never seen Chelsea. I haven't seen her either. As far as you know. Pokusím se to shrnout, stalo se toho hodně a dost významně se nám děj posouvá dopředu. Potom, co Tex vrátil Bowersovi paměť, se dozvěděl, že Bowers se infikoval sám a že to vlastně jako Tex neměl dělat. Infikoval se proto, aby z něj nedostali v Sejsenu, co se stalo s cryochamberem a kdo ho vlastně teďko drží. Takže v tom cryochamberu, který odnesl ten člověk, který v podstatě Texe kontaktoval teďko nedávno znova na telefonu a ptal se, jak to vypadá s Bowersem, tak v tom cryochamberu je uložený klíč ke všemu, co se bude dít asi jako dál. Pravděpodobně je v tom zavřený ten Tesla egg, který sám Tex našel ve své kanceláři v tom období, který on si teďko nepamatuje. Už víme, že ho infikovala Margaret, aby se zmocnila toho cryochamberu, ale Bowers v podstatě netušil, co s tím chce Margaret dál dělat. Nevěděli, jestli na kterou stranu se přidá, protože tady lidi ze Sejsenu samozřejmě ten egg potřebujou taky. Takže v podstatě Bowers proto, že se mu vrátila paměť ze strachu, aby z něj nedostali informace, tak se vlastně zabil skokem z toho okna. A tak se teďko dozvídá, že tihleti lidi stojí nejen za tím přepadením, ale i za tím, co se stalo kdysi dávno, kdy v podstatě Tex byl přepadený z Chelsea při návratu domů z hotelu Golden Pagoda. Dozvídá se teda, že po nich nestřílel, jakože je nezastřelili, ale že byli jako uspaný, že nafingovali, zapálili Texův speeder a nafingovali v něm smrt Chelsea, ale že Chelsea v podstatě nechali jít, ale že ji nikdo nikdy teďko neviděl. Takže dozvídáme se, že Chelsea je asi skutečně naživu a teď budeme muset trošku rozplést situaci kolem toho, proč, nebo že Tex nemá tu svoji paměť zpátky a nemá ji proto, že Margaret nechtěla, aby si pamatoval všechny ty věci kolem Tesla egg a tý cache a toho cryochamberu. Takže jdeme vyzvídat. So Chelsea's alive, somewhere. I don't know. Or care. And you are? I am the translator. Is translating your profession or a hobby? It is my mission and my destiny. Well, I guess that makes 1,000,002 questions that I have. Everything would be a lot easier if you just unlocked my memory. I would if I could, Tex, believe me. Unfortunately, Margaret took your trance key to her grave. What? I'm supposed to believe that I'm on your guys' side for whatever's going on here? That's right. We're all in this together. We united in a common goal. It was a goal Margaret and I used to share many years ago. But she lost hope.
after I died. You're Joe Hansen? Margaret Leonard's husband? The FBI agent who stole the Tesla cash? I am. And I did. But when I learned what we'd taken from Tesla and buried in our vaults, what amazing technologies he had to offer the world, it became my dream to complete his work. But then I was diagnosed with terminal cancer. I had little time left, so we decided that I should be preserved in a cryogenic state, in hopes that a cure could be found someday. But now you're here, alive again, so who's the one who brought you back? Margaret refused. She said it wasn't safe yet. I tried to pressure her, and she disappeared. In the end, it was Mason who completed the reanimation. What was it like? Indescribable. I saw eternity. And I returned with a renewed sense of purpose. I finally saw the true vision of Tesla's work. So if Mason brought you back, why did he turn against you? Margaret can be very persuasive. I think she convinced Mason that my work was too risky. But she couldn't convince you, Tex. I'm a little lost here. Why do you need me? Margaret held one last piece of the puzzle. The Tesla egg. It is the nucleus of the atom. Without it, the spirit radio has little effect. But with it, the veil between living and dead will vanish, and we will all exist within the immortal coil. We have work to do. You're free to go, Tex. These guys must be playing some kind of mind trick on me. This has got to be a setup of some kind. Tex, buddy, I'm afraid I haven't been totally straight with you. But over the last 7 years, you have become a lying, womanizing, duplicitous, two-timing cutthroat who plays both sides against the middle for money, and is partners with the gentleman who just left the room. I thought you could just walk away from the person you'd become, but I see that fate may have something else in mind.